Strana 47, cvičení 5, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Ve třech stejných krabičkách je 450 papírových kapesníků. Kolik kapesníků je v jedné krabičce, kolik kapesníků je v pěti stejných krabičkách? Tak tohle to chce takový krátký zápis. Tři krabičky, tři a nebudu to vypisovat celé krv jako krabičky, 450 kapesníčku, to už tam nebudu psát vůbec, to si budu pamatovat, kolik pesníků je v jedné, takže jedna krabička a já nevím, kolik tam je, kolik pesníků je v pěti, takže pět krabiček a také nevím, kolik jich tam je. Takže si tenhle ten mini zápis potrhnu a jdu počítat. Tak, jednu krabičku, no, když tohle množství kapesníků vydělím počtem krabiček. Takže 450 děleno třema, no tak tohle to, no to radši písemně. Tak, čtyřka je větší než trojka, můžu dělit čtyři děleno třemi, rovná se jedna, jednou krát tři, rovná se tři a do čtyř chybí jedna. 5 ku se píšu, 15 děleno 3, my to máme 5, 5 x 3, 15 a 0, na 0 ještě nezapomenu, děleno 3 má rovná se 0, ale ještě zpátky 0 x 3 a kolik chybí do 0, to je 0, takže je to bez zbytku, no ještě, že nám žádný kapesník, to by, kdyby nám něco zbylo, tak počítáme blbě. Tak, 150 máme kapesníku v jedné krabičce a teďka těch, co scháníme, je 5. Takže 150 krát 5. Tak potrhnu takhle a na, si to pod sebe 5 krát 0. 0, 5 krát 5, 25. Pětku napíšeme, dvojku si necháme na potom. 5 krát 1 rovná se 5 a 2, 7. Takže 750. Tak, v jedné krabičce 150 kapesníků, pěti stejných krabičkách 750 kapesníků řešení mhm. papírových. Dobře, tak a co vy na to? Béčkovi sami. Čtyři stejné stupenky na hokej stojí 600 korun. Kolik korun zaplatíme za šest stejných vstupenek? A teďka pozor. Už víte? Nemůžete to počítat hned. Ze čtyř 6 musíte si mezi tím, jako tady jsme počítali přes jednu krabičku, tak vypočítat jenom jednu stupenku. Tak, tužka, papír a samostatně opravdu. Chvíli si přerušte video. Poctivě počítali. Tak. 6 čtyřma. jo? To máte tu jednu stupenku. Ta stojí 150 korun a teďka počítáte 6. 150 krát 6 rovná se 900. Takže za 6 stupenek na hokej zaplatíme 900 korun. Připomněli jsme si výpočet jednoho nebo více dílů. Jo? Takže pozor, když mám více dílů a mám počítat jiný počet dílů stejných, tak musím mít vždycky přes jeden díl.